Čau, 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 vítejte u dalšího videa. Dneska bych se s váma chtěl v rychlosti, v krátkosti pobavit o tom, co je to Shanghai Upgrade na Ethereum, protože je to věc, o které se hodně mluví v souvislosti s tím, jestli nám cena Ethereum dropne dolů, nebo půjde doprava, a nebo půjde na měsíc. Jdeme na to. Určitě už víte, že jednotlivý velký upgradey Ethereové sítě se pojmenovávají podle míst, kde byly udělány Etherové konference. Takže v březnu nás čeká šanghajský upgrade. Takový upgrade na Ethereum zahrnuje množství EIPček, to znamená množství jednotlivých souborů operací, které se budou v té síti upgradeovat. No a každý takovýhle upgrade sebou nese nějakou důležitou věc, která je možná důležitější než ty ostatní, a to z pohledu uživatelů, retailu a vlastně těch lidí zvenčí. Poslední velký upgrade nám přinesl The Merge, to znamená chvíli, kdy vlastně Ethereum přišlo z konsenzu Proof of Work na Proof of Stake. Z tohoto pohledu nebude šanghajský upgrade tak významně revoluční a inovátorský, jako byl The Merge. Nicméně Šanghaj má na The Merge poměrně velkou návaznost. Od té doby, kdy se mohly začít uzavírat étery do beacon chainu, tedy do té vrstvy, která zabezpečuje vlastně těma vloženýma éterama, těma stakeovanýma éterama, zabezpečuje tu síť, tak vlastně ty étery nešly vyndavat. V současné chvíli tam bude něco přes 1,5 miliardy dolarů v éteru, což je poměrně dost. A vy, když jste vlastně zastejkovali svoje étery, a už je úplně jedno, jestli jste dali svých 32 Ether přímo jako do toho smart kontraktu jste vložili, anebo jestli máte míň Etherů a použili jste Rocket Pool, Lido nebo něco takového, tak jste vlastně neměli šanci ty svoje Ethery dostat zpátky. No a přesně tohleto bude řešit šanghajský upgrade. Všichni lidi, kteří zavřeli svoje Ethery na Beacon Chain, začali zabezpečovat Proof of Stake na Ethereum, tak po tom, co se spustí Šanghaj, tak budou mít ke svým Ethereum přístup. To znamená, lidi, nebo celý ten market dostane přístup k Ethereum v hodnotě víc než 1,6 miliardy dolarů, což je poměrně strašně moc. A teď se samozřejmě mluví o tom, že ty lidi dostanou a jsou tam prostě v milionových ztrátách, protože tam dávali étery kupovaný na 4 000 dolarech. A vlastně ve chvíli, kdy budou mít možnost si na ně sáhnout, tak je prodají. Z jedné strany dává tenhle ten pohled poměrně jako logiku. Samozřejmě se najdou tací, kteří konečně budou mít přístup ke svým éterům a prodají je. Na druhou stranu, tímhletím upgradem se vlastně zruší to, na co všichni zvenčí mimo Ethereum nadávali. A to přesně, vy máte zastejkováno, nemůžete si na to sáhnout. A vlastně tahle ta výtka najednou nebude. Další věc je ta, že vlastně lidi, kteří zamykali svoje étery do Beacon Chainu, svých 32 éter, tak to asi nebyli lidi, kteří jako přišli poprvé do kryptoměnového trhu ve chvíli, kdy stál éter 4 000 dolarů a neřekli si, hele, tak si jich 32 koupím, zastejkuju je za těch 7-8% nebo kolik tam je, tak to bude dávat smysl. Asi to jsou lidi, kteří ty mají ty étery dlouhou dobu, protože nazbírat 32 éter není vůbec žádná legrace, to mi asi dáte za pravdu. A trošku si myslím, že kdyby tyhle ty lidi a ty velký hráči očekávali, že právě v tom březnu, co se spustí Šanghaj, bude obrovský výplach na Ethereum a všichni to budou prodávat, tak si myslím, že by možná prodávali už dneska. Takže já jsem možná spíš víc nakloněný k té variantě, že vlastně ta možnost toho sáhnout si pro ty svoje Ethery už je dneska započtená v ceně. No, ale na to si samozřejmě budeme muset počkat. V tu chvíli samozřejmě budete moct vytahovat i vkládat, nebo vytahovat víceméně z Rocket Poolu i z Lida, to znamená z těch služeb, které vlastně nabízejí stakeování menšího počtu než 32 Ether. Je to vlastně takový ten klasický liquid staking, dostanete za to nějaký R-Ether nebo něco jiného, ten zase můžete používat dál v defíčkách. Všichni, kteří používáte liquid staking, tak to znáte. Nicméně i teď si budete moct z Lida vybírat. A možná na druhou stranu právě ta vidina toho, že můžu ty svoje peníze z toho stejku kdykoliv vytáhnout zpátky, by z jednoho pohledu možná mohla víc motivovat ty lidi právě k tomu, aby zavírali ty étery do toho stejku.
Když se začínalo, tak vlastně lidi vůbec netušili, nevěděli, kdy si budou moct pro ty svoje étery šáhnout zpátky. A teď, když budete vědět, že vlastně máte kdykoliv přístupný, tak by to možná mohlo lidi motivovat k tomu, aby ještě víc dávali étery do stejku. No, uvidíme. Každopádně tohle je ta největší část, kterou obsahuje šangajský upgrade. Jsou tam potom nějaký upgradey, kteří vlastně budou upgradeovat EVM kód, to znamená to srdíčko toho Etherea, že jo, ten virtuální stroj, který nebyl nějakým způsobem upgradeovaný od svého spuštění, tak teď se tam nahrnou nějaký instrukce, které vlastně umožní do budoucna daleko snazší upgrade EVMK. Už se tam bohužel nevyšlo EIP 4844, který vlastně řeší nějakým způsobem sharding mezi prvníma a druhýma vrstvama. Ve chvíli, kdy se zavede i EIP 4844, tak vlastně zhruba o řád by nám mohly padnout transakční poplatky na druhých vrstvách, jako je Optimism nebo jako je Arbitrum, což už samozřejmě bude úplně jako epesní a prakticky tam budete na těch rollupech moc fungovat prakticky zadarmo. Dneska 90% zhruba vybraných poplatků na druhých vrstvách vlastně slouží k tomu, aby se zaplatilo to ukládání těch dat na tu L1, takže tohle by se mělo taky změnit. Nicméně jako první bude Šangaj a teprve potom někdy přijde EIP 4844. Mezi vývojářema byla celkem třecí plocha, jestli vlastně je pro nás teď podstatnější nějaký jako sharding v uvozovkách, anebo jestli je pro nás podstatnější to moc si sáhnout pro své zastejkované étery. Nakonec prošla tahle ta varianta. No a v březnu se můžeme těšit na Šangaj a co to udělá s cenou éteru, tak to vlastně nikdo z nás ani nepoví a na to si budeme muset počkat. Přátelé, díky, že jste se dívali až do konce. Nezapomeňte dát takový ty odběry, zvonečky, lajky, jestli chcete být s námi v komunitě, připojte se na Discord, podívejte se na Patreon, jaký máme možnosti. Každý čtvrtek, každou neděli máme společný koly po streamu a potom v neděli večer. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se fajn a buďte na sebe hodný. Čau.